87. kapitola Návrat do nebe Já jsem vždy s vámi až do konce světa. Matoušovo evangelium, kapitola 28. verš 19. a 20. Po svém zmrtvých stání zůstal Ježíš ještě nějakou dobu na zemi, aby ho učedníci viděli v oslaveném těle, ale okamžik jeho návratu do nebes se blížil. Pro své poslední setkání s jedenácti učedníky si vybral místo, které společně často navštěvovali. Olivovou horu. Zde si spolu mnohokrát povídali a modlili se. Na úpatí hory se rozprostírala zahrada Getsemane kde Ježíš prožil těžké chvíle před zatčením a ukřižováním. Z této hory nyní vystoupí do nebe a nad jejím vrcholem se objeví při svém slavném návratu. Když procházeli jeruzalémskou branou, mnoho lidí si povšimlo malé skupinky v jejím ščele šel ten, jehož vůdci lidu před několika týdny ukřižovali. Učedníci netušili, že se svým pánem prožívají poslední chvíle. Ježíš si s nimi povídal o událostech ze svého života. Jakmile se přiblížili Gecemane, zastavil se u vinné révy. Znovu jim připomněl, že réva znázorňuje vztah mezi nebeským otcem, jím a jeho následovníky přes vrchol olivové hory směřovali k Betánii. Po chvíli zůstal stát, s láskou pohleděl do tváří učedníků, ujistil je o své stálé péči a ochraně a povzbudil je. Potom zvedl ruce, požehnal učedníkům a pomalu se z jejich středu vznesl vzhůru. K nebi jej unášela síla, silnější než zemská přitažlivost. Učedníci hleděli upřeně a překvapeně na svého pána, jak vystupuje k nebi. K Ježíši se přidalo mnoho andělů, kteří kolem něj vytvořili zářivý oblak. Z oblaku se ozvalo zvolání. Já jsem stále s vámi až do konce světa. Pak následoval radostný zpěv andělů. Ježíšův slib Učedníci dlouho vzhlíželi k nebi. V tom se před nimi objevili dva andělé v lidské podobě. Oslovili je. Galilejci, co tu tak stojíte a díváte se do oblak? Ježíš od vás odešel do nebe, aby se jednou vrátil stejným způsobem. Byli to právě ti anděle, kteří přišli k Ježíšovu hrobu při vzkříšení. Také oni by se rádi připojili k zástupu andělů, který doprovázel Krista do nebeského domova. Ze soucitu a lásky k lidem však zůstali na zemi, aby učedníky potěšili a povzbudili. Ježíš vystoupil do nebe v podobě člověka. V proměněném těle spolu s učedníky jedl a šel na Olivovou horu. Andělé ujistili učedníky, že tento Ježíš, kterého viděli odcházet do nebe, se vrátí zpátky na zem stejným způsobem, jako odešel. Přijde v oblacích andělů a každý člověk na zemi jej uvidí. Tak se naplní zaslíbení, které dal Ježíš všem svým učedníkům. Odcházím, abych vám připravil místo. Až ho připravím, přijdu, vezmu si vás k sobě a zůstanete se mnou. Učedníci se vrátili zpět do Jeruzaléma. Jejich odpůrci si mysleli, že je po Ježíšově odsouzení a ukřižování uvidí zdrcené a poražené. Oni však místo toho byli radostní a šťastní a nadšeně vyprávěli o Ježíšově vzkříšení a návratu do nebe. Mnozí lidé jejich svědectví uvěřili a Ježíše přijali za svého pána a mesiáše. Učedníci se už budoucnosti neobávali. Věděli, že na Boží trůn usedl jejich přítel a pán, který o ně neustále pečuje. Své prozby předkládali nebeskému Otci v Ježíšově jménu a když se modlili, připomínali si Ježíšova slova. Budete-li o něco prosit Otce v mém jménu, vyslyší vás. Proste, Bůh vás obdaruje a vaše radost bude naplněna. Měli jistotu, že duch svatý je doprovází a pomáhá jim. Slavné setkání Všichni obyvatelé nebe stoužili přivítat Božího syna. Ježíš prostupoval nebesy v čele zástupu, ve kterém byli i někteří lidé vzkříšení při jeho zmrtvých vstání. Když se přiblížili k božímu městu, andělé v průvodu zvolali. Otevřete brány do kořán, ať může vejít král ve své slávě. Strážní andělé se radostně zeptali, a kdo je ten slavný král? Odpovědí byl nádherný chvalospěv. Hospodin, udatný bohatýr, nikým neporažený. Otevřete brány do kořán, ať může vstoupit náš slavný král. Brány božího města se doširoka otevřely a zatónů nádherné hudby. Jimi celý zástup prošel. K Ježíšovu slavnostnímu uvítání a k oslavě jeho vítězství se schromáždili představitelé andělů i ostatních světů. Ježíš je však zastavuje. Nejprve kráčí k nebeskému Otci. Ukazuje mu jizvy na hlavě, ránu v boku, stopy po hřebech na rukou a nohou. Představuje mu i ty, jež probudil k životu. Jsou to zástupci lidí, kteří budou vzkříšeni po jeho návratu na Zem. Dříve než byla stvořena planeta Země, uzavřeli otec a syn dohodu o tom, že v případě potřeby Ježíš zachrání lidstvo od věčné zkázy. Když Ježíš na kříži zvolal je dokonáno, odvolával se právě na tuto úmluvu. Svůj slib splnil. Nyní mohl před otcem prohlásit, otče, tvou vůli jsem vykonal a spravedlnost naplnil. Chci, aby také ti, kteří mě přijali za svého zachránce, byli se mnou zde. Otec s radostí souhlasil. Všechny, kdo Ježíše přijali za svého zachránce, přijímá za své syny a dcery. Poté Ježíše objal a zvolal, ať se mu pokloní všichni obyvatelé nebes. Po těchto slovech propuklo obrovské nadšení. Všichni vzdávali Ježíši čest a slávu za to, že láskou porazil zlo a tak umožnil lidem vrátit se zpět k Bohu. Celým vesmírem se neslo volání Bohu na trůnu a beránkovi díky, čest, sláva a moc na věky věků. Nebe a země jsou již navždy spojeny prostřednictvím Ježíše. Ježíš přináší dokonalou záchranu těm, kdo jeho prostřednictvím přistupují k Bohu. Je stále živ a přimlouvá se za ně.